Milujeme D&D, ale jedna věc, kterou jsem nikdy nepochopil, proč někdo dává přednost virtuálním kostkám před těma opravdovýma. Proč někdo používá Discord boty nebo roluje v Roll20 místo toho, aby hodil opravdovou kostkou. Nikdy jsem nepochopil, proč to tolik lidí upřednostňuje, proč se někdo ochuzuje o ten zážitek koupit si nový set kostek, kterýmu budeš důvěřovat, nebo dražší set kostek, který pro tebe bude exkluzivní. Set kostek, který si dostal od kámoše a bude mít pro tebe citovou hodnotu. K D&Dčku kostky patří jako Mario k Luigimu, jako Pikachu k Ashovi. Není nic lepšího, když hodíte kostkou do dice traye a slyšíte ten úžasný zvuk. Když vám padne 1 nebo 20 a vytvoříte speciální emoce. Vidíte, jak roluje ta kostka a není to samé, jako když na vás vyskočí číslo na monitoru. Takže mě zajímá, proč tohle někdo dobrovolně nahradí. Není to jen o tom, že používáte svoje kostky, ale když to nemáte automatizovaný, taky se naučíte, jak vaše postava funguje. Budete vědět, jak fungují modifikátory, jak funguje proficiency bonus, jak fungují speciální bonusy, který máte z itemu. Naučíte se, jak funguje D&D. A opravdu mě mrzí, že si někteří neuvědomují, o co vlastně přicházejí. Ale taky to je možná tím, že jsem starý. Vyrůstal jsem v době, kdy jsem si kupoval fyzické videohry, tudíž pro mě všechno, co vlastním, má mnohem větší hodnotu.